Ahoj a vítejte na mém kanále. V následujícím videu bych vám rád ukázal, jak se sváže vysílačka FlySky. Je to jedno, jestli je to FSi6 nebo tahle ta FS novější FSi6X. Jde o to, že ji budu navazovat na starší typ přijímačů. Je to tenhle ten přijímač je FSIA 10, protože umí přenášet 10 kanálů, ale existují i starší přijímače, například FSIA 6 nebo IA 6B, které vlastně jsou podobné tomuhle přijímači, jsou to takové kostičky a tyhle ty se zvážou s tou vysílačkou pomocí tohohle toho upraveného futaba konektoru, který se zastrčí do portu B lomítko VCC, což je zřejmě zkratka pro bind a napětí. A pak se s vysílačkou musí přejít do toho vázacího režimu. Objeví se RX binding. A teďka mi tady můj asistent zapojí baterku, tuhletu čtyřčlánkovou, do tohohle portu. Tak. A v tuhle chvíli už se ta... V tuhle chvíli by měla být navázána komunikace, ale zřejmě k tomu nedošlo. Jo, tak došlo k tomu až teď na podruhé. A tady na tom přijímači to jde poznat tak, že tahle ta dioda svítí červeně. V tenhle moment můžete zároveň už odstranit i ten vázací kablík. Tím došlo k navázání. Stejně tak to pak jde poznat na té vysílačce, která pro tenhle přijímač zobrazuje pouze sílu signálu. Pokud se vám tohle povedlo, tak můžete pokračovat dál v nastavení toho modelu. Děkuji za pozornost. Pokud máte nějaké otázky, nechte je v komentářích.